Ahoj, fotbalové euro nám doslova klepe na dveře a nebude se týkat jenom hráčů a fanoušků. Hodně napilno mají v poslední dny taky pracovníci fotbalových svazů, kteří se podílejí na tom, aby vše organizačně dobře proběhlo. My se dnes spojíme s vedoucím české repre Tomášem Pešírem a strávíme s ním jeho pracovní den zakončený na finále MOL Cupu. Jdeme na to! Vítej Tomáši. Ahoj, čau, zdravím tě. Nemám hodinky, ale máme něco okolo 11. hodiny. Věřím tomu, že už se dneska odbavil spoustu pracovních věcí. No dneska musím říct, nebo nejenom dneska, ale ty poslední dny vůbec, jako teďkom před eurem, máme toho docela dost. My dneska s tebou strávíme celý den, takže budeme tě v patách. S něčím ti budeme moci možná pomoct. No tak to budu rád, když mi vyřídíte nějaký ty maily, tak to bude fajn, ne? To si samozřejmě dělám srandu, ale ještě mám docela dost práce a odpoledne ještě budu odjíždět potom na komentování nebo jako expert do Plzně, kde je teď v finále MOL Cupu, takže zase to bude nabitý. Tak jsme tady. Tady to je. Pojď dál. No, hezký to tady máš, takový zabydlený. Tak trávím tady hodně času, tak jsem si to chtěl udělat útulný, jak to jenom šlo. Tady jsem bohužel nehrál, ale to je takový zápas, na který si hodně pamatuju, protože jsme nám dostali sedmičku a hrál jsem proti Anelkovi, tak jsem si ho tady taky vystavil, to je Servet Čepin. Já jsem si vždycky říkal, když jsem hrál fotbal, že bych nechtěl dělat kancelářskou práci a já musím říct, že tuhle kancelářská práce je. Samozřejmě hodně cestování do toho, protože lítáme i na inspekční cesty a na UEFU a na takovýhle záležitosti a mě to hrozně baví. No tak mimo ten sraz vlastně, když mám normální všední den a třeba nic se neděje, zdánlivě nic se neděje pro fanoušky, třeba že dva měsíce není zápas, tak právě v tu chvíli já mám nejvíc práce, protože když vezmu třeba už minulý týden jsem byl v Ostravě se podívat na hotel, kde budeme hrát vlastně v září proti Bělorusku. Když potřebuje něco zahraniční klub, kde kluci vlastně hrajou, tak já jsem ta kontaktní osoba, takže hodně komunikuju s náma, když něco potřeba směrem k hráčům. Trenér, když něco potřebuje, jsem tam s partnerama něco vytvořit. Prostě těch věcí je docela dost, takže zdánlivě. Já můžu říct, že když je ten sraz, tak to už vlastně já mám vlastně hotovo. Už řešíme jenom ten fotbal, to krásný, příjemný. Co se týče mailů, tak v podstatě 90% mailů mám v angličtině, odpovídám v angličtině a samozřejmě i ty telefonáty většinou probíhají v angličtině. Další jazyk mám polštinu, kterou můžu říct, že teď už jsem trošku ne, že pozapomněl, ale byl jsem i rád, že jsme hráli s Estonskem v Polsku, protože jsem zase oživil a myslím, že polštinu mám super. V polopatě bych asi něco zvládnul, turecky, možná něco španělsky, ale to bych se nepouštěl do větších akcí. Co jste probrali? Hele, potřebovali jsme doladit ještě do programu nějaký mediální aktivity. S Peťou Šedivým, vlastně s tiskovým mluvčím, což jsme teďkon doladili, takže už je to poslední, co nám chybilo v programu. No a můžeme pracovat dál. Ten zápasový den je pro mě docela náročný, protože v tu chvíli, když my vyjedeme ven vlastně na utkání, hrajeme třeba venkovní utkání, tak já jsem vlastně match manager vlastně za český tým, takže jsem kontaktní osoba pro UEFU. Jdu na oficiální meeting UEFA předzápasovej, jsem vlastně zodpovědná osoba na lavičce, co se tam děje, takže když se něco bude dít špatného, tak jsem za to zodpovědný já. Musím zaklepat, zatím nebyl žádný problém, tak doufejme, že to tak bude pokračovat na euru. A občas třeba Tomáši, potřeba bych poradit se sestavou, koho bys tam doporučil? Máš šanci do toho taky nějakým způsobem zasáhnout? Na tohle téma, tak samozřejmě tu debatu nikdy nespouštím já, ale když přijde trenér třeba před zápasem a otevře to téma, třeba když se někde potkáme na kafi, tak jako popovídáme si o tom, ale spíš ne, že bych mu samozřejmě radil, ale spíš třeba řeknu nějaký svůj názor, pokud říkám otevře tu debatu on. Tak Tomáši, dorazili jsme na místě v Dosan Aréně, finále MOL Cupu. Připravuj se nějak speciálně na roli experta? Abych řekl pravdu, připravuji se na každý zápas, to je jasný, ale dneska máme Plzeň a Slávy, tak a budu upřímnej, ta příprava je trošku lehčí. Kdo tomu dneska šéfuje na mikrofonu? Vidím tam Davida Kozohorskýho. Jo, dneska máme Davida Kozohorskýho, jsem docela rád, on mi nedává otázky dopředu, což já mám rád, protože pak je to takový přirozený, takže sám čekám, co si na mě připravil. No já mám takovou jako zásadu, že já chci být jako lidský a chci to vlastně vysvětlovat jako pořád z toho fotbalového hlediska, protože od nějakého odborného vyjadřování si myslím, že je tady ten komentátor a když to řeknu takhle, jak si myslím, že lidi chodí na fotbal do hospody, tak já to chci vysvětlovat těm lidem vlastně z hospody, takže to je taková moje vize.
My jsme moc rádi, že se nám věnoval čas, že si nám a divákům ukázal, jak vypadá den vedoucího české repre. Držíme hodně palce na Euru, ať se něco podaří, a díky moc. Děkuju, vyřídíme a budeme se snažit udělat vám radost a snad to všechno dobře dopadne. Díky moc, mě se fajn. A každopádně díky i vám, divákům, že se zajímáte o fotbalové dění. Věřím, že tohle nahlédnutí pod pokličku se vám líbilo a že jste se dozvěděli něco zajímavého. Pokud byste měli tip, kterou fotbalovou profesi byste chtěli příště představit, pište nám dole do komentářů pod video a držte klukům na Euru palce. Mějte se krásně. Čau.